Vážená komise, milí diváci, mé jméno je Štěpán Soufal, chodím na gymnázium Řečkovice a je mi ctí vám představit mou ročníkovou práci, která nese název Časová vytíženost žáků středních škol. Má práce spadá do oboru číslo 14, pedagogika, psychologie, sociologie a problematika volného času. Na počátku své práce jsem si stanovil 5 cílů. Chtěl jsem popsat, z jakých aktivit se skládá den žáků středních škol. Také jsem chtěl zjistit, jak žáci vnímají časové zatížení školou a jaké toto zatížení je v reálných hodnotách. Mým cílem také bylo prozkoumat vliv časového vytížení žáků na jejich spánek a na jejich účast ve volnočasových aktivitách. Při dokončování mé práce jsem chtěl vytvořit edukativní letáček o zjištěných informacích z výzkumu. Pro každého žáka střední školy se dá všechen čas denně rozdělit do 3 druhů aktivit. Spánek, čas strávený školou, tedy i cestou do a ze školy a domácí přípravou, a 3. druh aktivit jsou aktivity volného času. Volnočasové aktivity se dále dělí na další druhy a jedním z nich jsou sebeobslužné aktivity. U sebeobslužných aktivit bych se rád na chvíli zastavil z důvodu jejich veliké důležitosti pro pochopení výsledků z praktické části. Sebeobslužné aktivity jsou každodenní samozřejmé činnosti, jako například konzumace potravin, osobní hygiena a oblékání se. Patří sem ovšem i nákupy, úklid domácnosti a celkové obstarávání chodu domácnosti. Jedná se o aktivity, které jsou z velké části nutné k normálnímu fungování a kvůli jejich samozřejmosti je náročné uvědomovat si, kolik času jimi denně strávíme. V praktické části své práce jsem provedl elektronické dotazníkové šetření, které je možné rozdělit do 3 fází jeho průběhu. V první fázi jsem na platformě formuláře Google vytvořil svůj vlastní dotazník. Dotazník měl 11 povinných a 3 nepovinné rozšiřující otázky. Zaměřoval se na obecné využívání času žáky středních škol a také na jejich školní cíle a na jejich osobní vnímání své časové vytíženosti. Tento dotazník jsem následně rozšířil pomocí sociálních sítí mezi některé mé vrstevníky mimo gymnázium Řečkovice. Následně jsem se zaměřil na šíření dotazníku na vyšším stupni gymnázia Řečkovice. Osobně jsem navštívil žáky 2. a 4. ročníku, představil jsem jim svou práci a požádal jsem je o vyplnění dotazníku. Mezi žáky 3. ročníku jsem dotazník rozšířil pomocí sociální sítě WhatsApp. Ve 3. fázi jsem získaná data zpracoval a analyzoval. Dotazník přijímal odpovědi po dobu 13 dnů a nazbíral odpovědi od 200 respondentů ze 4 ročníků 5 různých středních škol. Stanovil jsem si také několik hypotéz, u kterých můžete rovnou vidět jejich výslednou pravdivost. Jednalo se o hypotézy vyplývající z osobních zkušeností a poznatků z prostředí respondentů. Předpokládal jsem, že subjektivní pocit přílišného časového vytížení ze strany školy je opodstatněn velkou časovou zátěží. Také jsem předpokládal, že lepší známky jsou důsledkem delší domácí přípravy a většího množství spánku. A dále, že si žáci, kteří mají málo volného času, tento čas prodlužují na úkor spánku. Nyní bych rád ukázal nějaké zjištění z mé práce. Víkend by měl být čas odpočinku, kdy žáci nejen načerpají síly, ale i tráví svůj volný čas aktivitami, které je baví, naplňují a rozvíjejí. Aktivitami, které jim dělají radost a motivují je ke zvládnutí dalšího náročného týdne. První zjištění ovšem je, že 70% žáků středních škol o víkendu pravidelně tráví část svého volného času přípravou do školy a učením se na písemné práce a dalších 17% žáků tento svůj víkend využívá občas tímto způsobem. Například pokud vyučující zadají písemnou práci na pondělí. Tento jev může mít dopad na well-being žáků, na jejich radost ze života a může negativně ovlivnit jejich rozvoj v jiných oblastech života. Další zjištění se týká spánku žáků středních škol. Ve své práci uvádím, že obecně přijímaná délka spánku dospívajících, která je zdravá, je mezi 8 a 10 hodinami denně. Na grafu znázorňujícím délku denního spánku respondentů je možné vidět, že toto doporučené rozmezí spánku splňuje pouze 31 z 200 respondentů. Graf ukazuje, že většina respondentů spí mezi 6 a 8 hodinami. Tato kratší délka spánku není pro dospívající žáky ideální a může se projevit na známkách i na psychickém zdraví žáků. Následně se dostáváme k nejdůležitějšímu zjištění z mého výzkumu. Nejprve bych se chtěl vyjádřit k obecné hodnotě volného času týdně a následně až k porovnání této hodnoty skrz ročníky.
Volný čas týdně je údaj spočítaný pro každého respondenta, tedy není to údaj, který by respondenti udávali sami. Je to hodnota, kterou jsem spočítal tím, že jsem sečetl veškerý čas strávený školou a aktivitami okolo školy a délku spánku a tento čas jsem odečetl od celkového počtu hodin od pondělí do pátku, tedy od 120 hodin. Volný čas týdně tedy zahrnuje čas na volnočasové aktivity, ale i čas na již dříve zmíněné sebeobslužné aktivity. Tudíž se nejedná o doslovný význam volného času. V grafu můžeme vidět, že žáci středních škol mají nehledě na ročník v průměru alespoň 6,5 hodiny volného času denně. Toto zjištění, že žáci mají v průměru alespoň 6,5 hodin volného času denně, bylo pro práci asi nejzajímavějším a nejdůležitějším výstupem. Volný čas žáků mezi ročníky byl v podstatě úměrný počtu hodin ve škole, přičemž zjištění, že žáci 4. ročníku mají podobně volného času jako žáci 1. ročníku, mohlo být ovlivněno tím, že dotazníkové šetření nebylo provedeno v období intenzivní přípravy na maturitu. Mezi další zjištění patří například to, že 3/4 respondentů se účastní nějakého druhu pravidelných volnočasových aktivit a zároveň 2/3 respondentů má nějaký koníček, ve kterém se ve svém volném čase rozvíjí. Z výzkumu také vyplynulo, že účastníci pravidelných volnočasových aktivit v průměru spí déle než ti, kteří se tohoto typu volnočasových aktivit neúčastní. A také, že cílení na lepší známky není podmíněno delší dobou domácí přípravy, což ukazuje na individualitu respondentů. Celkem je v mé práci analyzováno 14 otázek z dotazníkového výzkumu a bylo v ní porovnáno 18 souvislostí mezi odpověďmi z jednotlivých otázek. Vybral jsem 3 hlavní výstupy ze svého výzkumu, a to, že za prvé, žáci mají průměrně 7,5 hodin volného času každý den pracovního týdne. Za druhé, žáci středních škol mají více volného času než žáci gymnázií. A za třetí, množství volného času nemá vliv na délku spánku. To může být zapříčiněno tím, že žáci musí stávat do školy poměrně brzy, ale z různých důvodů, jako například sociální tlak či pocit nevyužitého času, žáci nejsou ochotní jít spát dostatečně brzy na to, aby spali doporučenou dobu. Vytvořil jsem edukativní letáček, který jsem následně vyvěsil po gymnáziu Řečkovice. Letáček jsem rozdělil do 2 částí. V první části je vypsaných několik zajímavých výstupů z mé práce. Druhou část jsem naplnil několika tipy o efektivním využívání času, které by mohly žákům pomoci. Závěrem je pro mě radost říct, že všechny cíle mé práce byly splněny. Byla ověřena pravdivost hypotéz a bylo odpovězeno na všechny výzkumné otázky. Také mohu po napsání práce říct, že problematika volného času žáků středních škol je velmi komplikovaná. Zdá se, že žáci mají dostatek volného času na seberozvoj i na odpočinkové aktivity a že pocit nedostatku času je důsledkem neefektivního využívání volného času. Na mou práci by bylo vhodné navázat, a to několika způsoby. Dal by se rozšířit výzkum o odpovědi respondentů z jiných typů škol, jako například ze středních odborných učilišť a z konzervatoří. Dále by se výzkum mohl uskutečnit mezi studenty vysokých škol, nebo i mezi pracujícími. Užitečným navázáním na mou práci by bylo uskutečnění edukace žáků v oblasti efektivního využívání času. Chtěl bych poděkovat mé školní konzultantce, magistře Heleně Zavadilové, za vedení práce a za rady a tipy k formální i obsahové straně práce. A také respondentům za vyplnění mého dotazníku, bez kterého by nebyla praktická část mé práce. Také bych chtěl poděkovat vám za pozornost u sledování tohoto video představení mé práce a přeji hezký zbytek dne.